tady dvě velké posluchárny. Jedna je pro přes 300 lidí, jedna je něco přes 100, to znamená v podstatě celý ročník, co se vejde. V jedné z té menší teď právě jsme. A pak tady najdou celé kompletní zázemí pro 4 pracoviště. To znamená, že jsou tam jak výukové místnosti, to znamená seminární místnosti, praktikárny, jsou tam pracovny pro asistenty, pracovny pro studenty, aby tam mohli dělat svoji studentskou vědeckou činnost, pro studenty těch programů doktorských, PhD a samozřejmě to veškeré zázemí, co ta věda potřebuje, to znamená laboratoře a ty další provozní místnosti, kterou pro ten dneska velmi komplikovaný vědecký provoz je třeba.